den, vítám vás v našem showroomu celomasivních postelí Montero na Starém Rancku na Vysočině. Dnes si představíme tuto celomasivní postel Heavy Air 08. Jedná se o krásnou celomasivní postel, která je robustní, má právě hlavové čelo, bočnici i nožní čelo z materiálu tloušky 39 mm. ale zároveň je velmi vzdušná, a to díky jejímu stylovému hlavovému čelu. Už v základu má tato postel výšku rámu 50 cm. Potom, jako u ostatních postelí, vlastně jsou tam tři možnosti na předmontování toho roštu, ale ta výška těch 50 cm je důležitá právě pro osoby, které jsou vyššího vzrůstu, aby se jim dobře z té postele vstávalo. Potom si to můžu samozřejmě navolit i výškou té matrace. Výška toho lavového čela je v základu těch 105 cm, ale samozřejmě zákazník si může navýšit to hlavové čelo až na 125 cm, aby mu krásně vyniklo. To je možné všechno tady prodiskutovat s námi u nás na prodejně, co by se vám nejvíce líbilo a hodilo právě do vašeho interiéru. Někdo má radši výraznější hlavové čelo, tím pádem vyšší, někomu zase stačí takhle těch 105 cm, takže je to opravdu individuální. My ale jako výrobci jsme schopni vám vyrobit celou postel úplně na míru, takže se nemusíte bát jakýkoliv změn. Tato postel nabízí zase tři typy úložních prostor. Jedním z nich jsou šuplíky, ty tady máme vystavené, že mohu vlastně je takhle krásně otevřít, vždycky dva šuplíky z každé strany. A tady máme i ukázané nožní čelo typu A, což znamená, že nožní čelo je stažené až na zem, aby šuplíky právě nebyly vidět. Dalším typem úložného prostoru je velký úložný prostor, kdy postel zůstává na nohách, což znamená, že se dá pryč vlastně tady ta přední deska, jak bych řekla. Postel zůstává na nohách a vložím tam box, tudíž mi vznikne krásně cirkulovaný úložný prostor, a který je přístupný od nohou. Třetím typem úložného prostoru je úložný prostor box, kdy vlastně opět zase nožní čelo i bočnice stáhnu až na zem a potom mám největší úložný prostor po celé velikosti té postele. Tato postel navíc je krásně zaoblená, takže se opravdu nemusíte bát, že byste se kdekoliv bouchli, protože opravdu jsme si vyhráli s jejími detaily, aby to bylo opravdu příjemné na ten dotek a i na to posezení vlastně nikde byste se neodřeli nebo nebouchli. Je to opravdu krásný typ té postele. Jedná se o povrchovou úpravu buk olej a je to světlý ořech. Můžeme si ale společně nyní představit i další povrchové úpravy, které pro tuto postel a i pro všechny ostatní v našem showroomu mohou být zvoleny. Veškeré celomasivní postele, které máme v nabídce, se vyrábějí jak z bukového, tak z dubového dřeva, které se dále buď upravuje olejem či lakem, kombinací obojího, anebo krycími barvami. Což znamená, při olejové úpravě je struktura dřeva otevřená, tím pádem dřevo může nadále pracovat, je to velmi přirozený efekt, který působí hodně jemně a hedvábně. U láků se struktura dřeva uzavře a takto vám ta postel zůstane barevně už na celý život. Působí to velmi lesklým dojmem. Pro fajnšmekry nabízíme úpravu obojího, což znamená, že se postel nejdříve naolejuje a potom se uzavře struktura lakem. V nabídce máme také pastelové krycí barvy. Přijďte se podívat do našeho showroomu na Starém Rancku na Vysočině. Rádi vás tu přivítáme a veškerý sortiment představíme. Těšíme se na vás.